Tak já teda vítám Robina Pokorního. a s přednáškou symboly to celé zkomplikovali, nebo tam byl, myslím, JavaScript, ne, symboly to celé skopírovali. Tak jo, je to tvoje. Ahoj, já, já doufám, že mi funguje přepínání uh, obrazovky. Jo, všechno uh, funguje. Dobře, super, díky. Uh, symboly to všechno zkomplikovali. Já jsem tady řekl, že symboly moc nepoužívám, uh, tak proč o tom tady vlastně mluvíme? Jde o to, že symboly jsou součástí JavaScriptu, symboly byly představeny v ECMASCRIPT 2015, to znamená, dneska už máme tady pět let a je to taková věc, která byla na okraji zájmu. Spoustu těch věcí, co se představili v té velké verzi 2015, se stala standardem, dneska je používám každý den, předpokládám, že spousta z vás taky. A symboly společně s nějakýma dalšími věcmi byly trošku na okraji zájmu. Problém je, že oni z toho okraje občas vyskočejí a můžou hodně překvapit. A já si myslím, že symboly jsou zrovna ta věc, která může překvapit hodně. A to je proč? Protože se chovají dost jinak a zároveň jsou úplně změněný jádro JavaScriptu. Já se k tomu dostanu dál, ale je to něco, čemu se nevyhnete. A dneska bych chtěl mluvit o těch komplikacích, které vás můžou překvapit. To znamená, není to o tom, já pak budu mluvit o tom, proč byste je mohli používat, ale spíš je to o tom, až jednou se narazíte na nějaký problém, který bude někde obsahovat slovo symbol, tak si řeknete: Hele, Robin o tom mluvil, vím, kam se podívat, problém je se symbolama a ne se mnou. Uh, tak pojďme do toho. Uh, o čem jsou symboly? Symbol. Je nový primitivní typ v JavaScriptu. Já říkám nový, ale on vlastně není nový. Budu říkat primitivní typ JavaScriptu. To znamená, pokud máte třeba type of, tak má tam novou hodnotu. A zároveň to, co je zajímavé, je, že vždycky vytvoří unikátní hodnotu. Je to vlastně hodně unikátní hodnota v JavaScriptu. Vždycky, když zavolám konstruktor symbol, dostanu úplně nějakou novou hodnotu. Ale není to objekt, to je důležité. Je to nový primitivní typ. A tím se dostáváme k první věci, a to jsou primitivní hodnoty. Od počátku toho, co existoval JavaScript, byly primitivní hodnoty dané a byly stejně a neměnily se. Dokonce jsem viděl i nějaké pohovory, kde se ptali, kolik je primitivních hodnot. A vy jste řekli pět, protože se to měli naučený a nic jste neviděl, to jsou. Ale za první velmi špatná otázka na pohovor. Ale dneska už to neplatí. Pojďme si říct, jaký jsou primitivní hodnoty. Je to boolean, je to číslo, je to řetězec, je to undefined, je to null a není nově symbol. Uh, to si myslím, že je první komplikace. Uh, jak jsem říkal, není to taky to, že pokud někde máte výčet type of, tak najednou máte o jednu hodnotu navíc oproti těm předchozím. Uh, čím je symbol naprosto unikátní? A proč je byl přidaný? Je, že ho můžete použít jakožto klíč, objektu. Pokud máte objekt, tak dřív všechny klíče byly řetězce a případně byly na řetězce převedený, pokud jste se pokusili číst něco jiného. A nyní jsou dvě možnosti, buď je to řetězec, anebo právě ten symbol. Zápis z toho symbolu do objektu vidíte pomocí, tý, uh, pomocí hranatých závorek, to znamená podobně, jako se to zapisuje, to je taky uh, nová syntaxe, protože ten symbol nemůžete uh, napsat jako řetězec, s tím se to trošku odlišuje. Uh, Pojďme si říct, jak se symboly chovají v souvislosti s ostatníma primitivníma hodnotama a uvidíme, že to není tak úplně šťastný, jak bychom si mohli představovat. Za prvé konverze na logickou hodnotu, to je docela jasný. Ten symbol je vždycky pravdivý, to znamená, existuje tam nějaká hodnota a je tam pravdivá, je tam pravda. To, kde to začne být zajímavější, je při číslech. Proč? Protože když se pokusíte převíst symbol na číslo, tak dostanete typovou chybu. A teď pozor, tohle je první věc v JavaScriptu, která vám při konverzi na číslo vyhodí typovou chybu. Uh, number normálně funguje tak, že pokud mu dáte něco, čemu nerozumí, objekt nebo uh, nějakou, nesm nějakou nesmyslnou hodnotu, tak vám vrátí none, not a number. Ale pokud se mu pokusíte dát symbol, tak vyhodí běhovou výjimku, což může být uh, trošku problém. A nezáleží na tom, jestli to převádíte implicitně nebo explicitně. Další logický krok je řetězce. Jak se převádí symboly na řetězce? Jo. Tady ta situace je taková, že pokud zavoláte tu konverzi explicitně pomocí konstruktoru string a nebo pomocí symbol.toString, tak se to nějakým způsobem převede do stringu. Nevím, jestli to je vždycky užitečný, ale jde to. Pokud se ale pokusíte tu konverzi udělat implicitně, to znamená, pokusíte se použít ten symbol v nějakým šabloně, template string, nebo ho pokusíte spojit s nějakým jiným stringem, tak dostanete opět typovou chybu. Ta myšlenka samozřejmě dává smysl, abyste náhodou nedostali hodnotu typu symbol místo očekávaný nevím, čísla nebo řetězce a nepoužili to, tak vám ten systém radši vyhodí typovou chybu. Ale pokud ji nemáte ošetřenou, tak to znamená, že vaš, vaše celá aplikace spadne. To považuji za další docela nepěknou komplikaci. No a pak se dostáváme k té velké části a to je procházení objektu. Obecně v JavaScriptu, když máte objekt, tak nějakým způsobem se dívat, jaký vlastnosti má, jaký nemá, není úplně jednoduchý, i když právě ECMASky 2015 tímhle hodně posunul. Uh, pojďme si udělat příklad. Uh, to, co já tady vytvářím, tak vytvářím proměnou uh, B, která má, která obsahuje ten symbol, a pak vytvořím objekt, který má dvě proměny A a uh, symbol B, a každá má jednu hodnotu, vidíte 1 až 10, abychom to viděli v dalších příkladech. Uh, pokud se pokusíme k těm hodnotám přistoupit e, přímo, tak je to docela jednoduchý, to funguje, to znamená, čtení a případně zápis probíhají pomocí buď tečky nebo e, složených pardon, hranatých závorek, e, není v tom, tom není žádný rozdíl. E, stejně tak, pokud používáte has own property, to znamená vlastnost, jestli, jestli ten daná daný klíč je součástí toho objektu, tak pro oba dva dostanete pravdu, opět e, jenom upozorňuji, že pro ty textový používám text a pro ten symbol musím odkazovat na ten konkrétní symbol, který jsem jednou vytvořil. Pokud, pokud bych ho vytvořil znovu, tak to bude úplně jiný symbol. No a teď přichází ta zajímavá část. Jak jsem řekl, ECMAS v 15 přines object keys, někdy později jsme dostali object entries a ty nějakým způsobem vrací klíče, které jsou v tom objektu. A přesto, že se to jmenuje klíče, ve světě to druhé jsou záznamy, tak to vrací pouze ty záznamy, které nejsou symbol. Eee, to je komplikace. To znamená, že vlastně vy máte v tom objektu nějakou vlastnost a, a nevíte o ní, pokud používáte jednu z těch dvou metod. No, dobře, otázka teda zní, jak můžu získat všechny reální klíče v tom objektu. No, ukazuje se, že ta situace není tak snadná, možná záměrně, ale pro vás to je komplikace. Jedna z možností je, že existují dvě metody. Jedna se jmenuje Get Own Property Names, která do jisté míry funguje hodně podobně jako uh, Keys. Uh, pokud se budeme někdy bavit uh, o specifikaci, tak ještě existuje vlastnost uh, Enumerable, do toho se někdy pustíme později. A pak existuje druhá metoda Get Own Property Symbols. A samozřejmě, pokud spojíme tady ty dvě pole, tak bychom získali všechny, všechny klíče, které existují v tom objektu. To není úplně jako hezký, no. Ale za chvilku vám ukážu zajímavější, mnohem exotičnější funkci, která vám dá oboje. To, co je důležité dál vědět, je, že uh, assign, ať už použijete jako object assign, anebo jako sprednutí objektu, to zní hrozně, uh, rozmazání objektu, rozetření objektu, no, uh, to asi nebudu překládat, uh, obou případech se symbol skopíruje společně s těmi ostatníma vlastnostmi. Pardon, symbol. Myslím, vlastnosti, které mají jako klíč symbol. To je dobrý, to znamená, pokud vy budete kopírovat ten objekt, tak ty symboly tam zůstanou. Proto je pro kopírování, a teď se bavíme samozřejmě o mělkým kopírování, mnohem lepší používat jednu tady z těch dvou metod, než něco jiného, což je třeba metoda JSON Stringify, a pak pak udělat JSON Pars, protože tím byste o všechny vlastnosti typu symbol přišli. A tady mimochodem vidíme, že tím, že symbol nejde jednoduše převíst na řetězec a pokaždý se vytvoří novej, tak přitom při té při uh, serializaci na JSON prostě zmizí. Ta vlastnost tam není. Uh, a je potřeba to myslet. Uh, a jak říkám, to kopírování, přestože hluboký, pomocí JSON stringify a JSON parse vlastně v tu chvíli přestane fungovat. No a teď přichází ta zbydovaná <laughs> magická metoda, která vlátí všechny klíče toho objektu, vlastní klíče. Vlastní v tomhle smyslu mimochodem znamená, že nejsou zděděné od nějakého prototypu. A metoda je reflect.ownkeys. To je hodně zvláštní věc a musím říct, že jsem nikdy předtím Reflect nepoužíval. A a pokud by mě Reflect viděl v kódu, tak bych asi byl hodně překvapený. Každopádně tohle je tak cesta, tak získat na všechny ty, uh, všechny, ty, všechny ty klíče v jednom objektu na jedno. No a teď přichází otázka, na kterou se ptáte. Uh, já myslím, že to bylo v první přednášce, a k čemu to je, uh, nebo co z toho plyne, nevím, jak to přesně Donutil říká. Jsou asi dva případy, kdy si myslím, že tohle dává smysl. Ten první se jmenuje uh, Skryté vlastnosti. Jde o to, že do toho objektu můžu přidat něco, co nechci, aby bylo vidět. Uh, nechci, aby to třeba viděli ostatní uživatelé, nechci, aby to viděl při nějakém výpisu toho objektu někam, aby to bylo nutně vidět. To znamená, tady využitý vlastnosti, že uh, jak ty klíče, tak ta serializace, tak třeba nějaký výpis nedokáže zobrazit ty symboly. Můžu si představit, že do nějaký objektu přidám nějakou roli a řeknu, že to je administrátor nebo není. Mimochodem na předposledním řádku v té funkci si všimněte, že i vlastnosti, které jsou typu symbol, klíče typu symbol ze destructure, to je tím zvláštním přepisem, samozřejmě to musím přejmenovat na lokální proměnou. Doufám, že tady nemluvím na vás moc složitě, ale ty, kteří z vás asi používají Destructuring, tak asi si všimlou, že to jde použít a je to docela praktická věc. Druhý případ je mnohem zajímavější a spočívá v tom, že k tomu objektu přidáte metadata. Nějakým způsobem popíšete, jak se ten objekt má chovat. K tomu slouží za prvý známé symboly, takzvaný well-known, které jsou zabudované v JavaScriptu. Jeden z těch nejznámějších je Symbol Iterator, to, co mě vždycky hrozně mátlo a dlouho mi trvalo, než jsem pochopil, že to je jenom zkrátka, je, že symbol iterator, nebo symbol dot iterator se píše často jako dva zavináče iterator. Přestože když to zapíšete takhle, to znamená dva zavináče iterator, tak vám to v JavaScriptu nebude fungovat. Taky jsem se spálil. Co můžete udělat, že vy můžete vytvořit podobné symboly, pokud máte nějakou knihovnu. Já si dokážu představit, že bychom nějakým způsobem mohli třeba v Reactu komponentám přidat nějakou, nějaký metadata, jak se mají chovat. A, a nebo je to třeba dobrý, pokud bych měl v gestu: Mám snapshoty, tak můžu říct, jak se ten daný objekt má si realizovat jako snapshot. Třeba. A těch, těch známých symbolů je docela dost už, oni postupně přibývali. Já tady jsem vybral nějaký nejdůležitější. Ty první dva jsou teda iterator a async iterator, to znamená, můžu mít objekt, který, kterým se iterovat a tady, ta, tady, ten symbol mi definuje funkci, která to udělá, respektive dá se iterovat asynchronně. Druhá zajímavá vlastnost je to primitive, což je hodně podobný funkci value of, to znamená, jak převíst objekt na primitivní hodnotu, třeba text. To, co je zajímavé tady, že ta funkce, nebo ta, díky tomu symbolu, ta funkce nebude tak viditelná. Další tři funkce jsou zajímavé, bych řekl, a to je replace, match, a search. To jsou funkce, které můžete použít na stringových metodách replace, match a search. To znamená, že ten objekt se může nějakým způsobem chovat a nahrazovat texty. Je to hodně teda zvláštní způsob, ale jde to. A ten poslední, ten je spíš pobavil. Vy můžete říct, jestli ten daný objekt se při použití funkce array concat má, jak jsem to říkal, rozetřít a, a nebo ne. A nedokážu si představit, kdyby, se to, dalo, jako kdyby to bylo vhodné použít. Vůbec nevím. E, a to platí o spoustě těch věcí, co jsem řekl. E, to použití je hodně zvláštní. Myslím si, že spousta lidí symboly nezná a asi by z nich byli občas zmatený. Na druhou stranu si myslím, že symboly jsou tví přátelé, pokud je nebojí zneužívat to je taková obecná srada ale já děkuji za pozornost děkuji, že jste to viděli, pokud máte nějaké otázky ohledně symbolů nebo nějakých dalších věcí tak mi napište nedávno, no, nedávno, začal jsem natáčet videa na YouTube o JavaScriptu a nějaký zajímavý už tam jsou pokud by vás zajímal nějaký další, tak mi dejte vědět a třeba dokážu něco natočit i tam Co se mám radšej naučit ježi zase slovenština a symboly alebo jQuery Uh, Riky, tohle je hrozně těžká otázka. Já jsem, my jsme to měli uh, <laughs> zrovna meeting, bavili jsme se o tom, jestli uh, jQuery, symboly, protože když přijde junior, a myslím, že tady byla diskuze, tak uh, co je jeho, co, co tě nejvíc posune do role seniora a uh, myslím, že jsme přišli na to, že pokud chceš posunout z juniora na normální vývojáře, tak je lepší se naučit jQuery a vytvářet skuteční produkty. Pokud chceš se dostat přímo na seniora, tak je lepší se naučit symboly a pak si těma machrovat všude kolem. Já Vidím, že jquery bude dneska, uh, teda dneska bylo velký téma. Uh, no hele, uh, já si myslím, že asi zatím takhle dobrý, jestli ty nemáš co k tomu ještě víc dodat. Určitě, ty budeš ještě uh, můžu určitě ještě, v chatu. Ještě, ještě. Budu v četu a ještě jednu věc, já jsem měl tuhle přednášku v trošku delší verzi, pom ještě právě s těma enumerable properties, uh, která angličtí je a myslím si, že zrovna to je na mém YouTube kanále. Takže koho by to zajímalo v delší verzi Extended, tak ano. u tebe na YouTube? Ano.